Además, si hago ni quieres estar tú, te costeo. Chyba práce na bariéře, proběhne pneumatikama. Pojď Honzo, pojď zaber. Je vidět, že domácí dráhu zná. To bude velice pěkný čas. Pojď Honzo, pojď. Výborně, pokračuje k figuríně. Figurína splněna, hammerbox a tunel a Honza bude v cíli. Pojď, zaber. A výsledný.